Hej, to, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Čas na memes? Jako můžeme se podívat na memes, no? Můžeme se podívat na memes, klidně. Koukneme na memísky, protože včera tam se objevily docela jako kekvéčka. Takže koukneme na něco. Memy. Ono tam toho včera napadlo docela dost, takže I suppose, že to bude docela juicy. Přísám, že měl zaplay M-bot. Já to nechápu, tohle, kámo. Tohle to je dobrý, ale to jsem viděl už včera. A to bylo jako... Spravilo sami očko na silonkách. Ježiši moja, pojď sa ku mně prezliest. Z té jíry na rifle, mi trčí a vajca, vím. Plot twist, Voldemort má mít podle Harry Potter fanfikce dítě z Bellatrix. No jasně, doporučený heslo, který vám dá Safari. Elon Musk, is this a baby name? True. Jak se jmenovala ta jeho dcera? Já jsem to kam, počkej. Elon Musk, daughter name. On ho teda změnil, že jo, potom. Kámo, jakže se to vyslovovalo? XAEA12. I mean, it's just X, the letter X. X. And then the AE is like pronounced Ash. Ash. XAEA12. Yeah. Jak jsem mu vysmál! Jak jsem mu vysmál! Čím to na to rougna? Jak prostě, a ten Elon tam jenom sedí a říká si, no ty p***o, a já jsem teď za takovou k***u. A on to, yeah. Že jenom, yeah. A12 is my contribution. Oh, why A12? Archangel 12, the precursor to the SR-71, coolest planet. Ne, stačí, kámo. No, můžeme se posunout dál. Jediný muž, co se vysně multimiliardáře, je kámo, Rogan doslova si to může dovolit. mám 6-kill streak. můj driving instruktor. To je. Matrixu může být čímkoliv chceš. Kámo, asi ani nebudu číst memy, které jsou špatně prostě napsaný, kámo, když někdo neumí napsat mím. V Matrix prostě, fuck it. Xero. Jaromír. Jára, ty no. Já bych to prohodil možná ještě tady ty dva. Xero Gaslav. A teďka přijde ten Matěj a Bartoloměj Mojmír Xero Gaslav Blitovský z rodu OG králu Blesku tanku od vydavatelů bojového hraní. Yeah! Když si zpívám ve sprše šampóny. True. Kdo čet?
Cuče, kdo z vás se zpívá ve sprše? Čus Vexy, čus Haty. To nebyl špek, švámo, to byl blunt. To je zásadní rozdíl. No. Ty vole, týpek mi ukrad nápad. Já jsem to chtěl teda ten metr takhle jako vnitřku stehen, aby jsem mohl teda... Ne, vůbec jsem nechtěl takovýhle tohle. Kámo, jak tě to napadne? Jako, mě myslím napadají taky jako zajímavý... Jako kérka nápady, jo? Ale tohle? To je fakt jako mím docela. Jakoby, to vadí, no. Our name is Polska. God is Poland. Close enough. Poland. Ja? Also good. Polonie! Já nemám francouzsky, kámo. Polša. That sounds confusing. Porando! Lengiel... Lengiel... Lengi... Lengielors... Lengyelország. Byl jsem v Maďarsku jednou, 2 roky zpátky. Bylo to super. A říkám, že maďarština je ten nejvíc odporný, hnusný, nechutný jazyk, který kdy kdo vymyslel snad. To nejde. Maďarština prostě nejde. Maďarština prostě nejde. Americké plamene, Camaro, jsi son poskinovaný, ty vole. Japonský, JDM, jsi co, GT Rendo, pořádně poturbený, no a pak tu máš Peugeota. Jak mluvit s komunisty. Oh, počkej, tady se dostává na 10K let na YouTube. Na 10K let. Nerad bych měl tady nějaký... What has more brains than Kurt Cobain? The garage... Koukej na ty videa, já právě asi nechci, víš, Mati? Hello, Medvídek. Why is it called Burger King? Why isn't it Burger Queen? Tohle je důvod, že jsem nechtěl koukat na ty videa, protože vy tam postujete takovýhle hovna, za který já se legit budu bát o tenhle ten kanál. Kámo, tady ten kámo, tady kočka nebo co to je, to mě vždycky rozjebe to dál. A ksero, a proč nemáš rád Slováky, hehehe. Takhle předně, nefunguje můj mozek. Kámo, jak používat TikTok, najdi tu aplikaci, dlouze podrž, klikni křížek, poté instaluj. Kámo, tady dle, bych... Hned bych dával upvote prostě. To je prostě... True toto. S kým strávil noc Hezounek Adam Kajumi? Jaká byla první noc v luxusní vile? Co jsem pochopil, tak se tom Likehouse fakt píchá. I'm on a maximum run distance and I still can't find who the fuck asked.